Důležitý zápas Kadaní, po druhé velice vysoký výsledek, jaký byl hodnocení? No tak já myslím, že první třetina se 3-0, tam to bylo 4, takže začátek dobrý. Pak se přesně nějak tam v Kadaní jsme dostali góla na 3-1. Něco tam se dali, pak nakonec to bylo vyhrocení, jsem to byl docela ostrý, teda jsem koukal. Se to moc neunášeli psychický kluci, no a tak se dá čekat, že se tam takovýhle dark jdu. Byl jsi na ledě pár levek, mohl bys si popsat? No já jsem měl dneska v té první třetině asi 3 nahrávky, tam měl jsem docela štěstí. Jenom tam trefil Krauču, pak jsem tam dorážel nějak a jenom tam došťouchnul. Štěstíčko přálo dneska. Po druhé za sebou vysoký výsledek, čím si myslíš, že je to způsobeno? No tak máme tu dobrou druhou lineu, minulý zápas dál skoro všechny góly, dneska se prosadila i my první, myslím, že i třetí dávala góla, ten tým pracuje dobře a je to dobrý letos. Přijali se brankáři v polovině, vůbec nějak hodnotě oba dva. Jo, kluci chytali dobře oba, byl to slabší soupeř, takže trenér prostřídal, se dalo čekat, to bylo v plánu. Z Kadaní jste hráli, jak jsi říkal, už venku, vycházeli jste třeba nějak s tím zápasem? No, říkali jsme, že musíme dobře nastoupit, protože mi pak začnou kousat, ale to se nám povedlo, takže trenér byl spokojený, je dobrý. Teďka jdete do Kadaně ještě znova v pátek hnedka, co očekáváš od tohoto zápasu? No, čekáme si, jak se popere s někým a vzadal se výhru, no. Vítězství nad Kadaní 8-1, jak by se zhodnotil zápas? Tak zápas, bylo to takový, za začátku mi to přišlo pomalejší, pak trošku zdůraznili hru a výsledek, jakoby řekl bych, jednoznačný. Jsi u gólu vystřelil si, bylo to tečovaný, máš takový pokyny střílet na branku? No tak jako samozřejmě máme pokyny střílet zvlášť v přesilovkách a co nejvíc a spadlo to tam, byl jsem šťastný, tak to je. V závěru přišla ta bitka, bylo to tím, že jsi si jel se třeba pomstí za branku? Ale to nebylo, že bych se jel pomstít, tam to bylo o tom, že prostě oni už nevím, jestli to bylo stavem, jestli byli znechucený hokejem, ale spíš začali takový to osekávání, nebylo to to, šel do mě. Po druhý, dá se říct, nebránil jsem se tomu. Pátek hrajete v Karaně znova, chystáš znova nějakou? Ale to snad ne, já už tam jednu desítku mám, takže by to znamenalo stop. Uvidíme, tak samozřejmě, když tam bude nějaká situace, kde bude úmyslně nějaký někdo někoho chtít zranit z naší, tak samozřejmě se půjdu za tým rvát. Ty jsi první rok ve starším dorostu, jak jsi spokojen s vytížením a celkově? A s vytížením, tak samozřejmě nemůžu stěžovat, super. Já jsem rád, že si můžu zahrát tady a samozřejmě je to něco jiného. Jsem spokojený.